Takže čau lidi, já vás zdravím, a to zase já Maruš na Kadlu a tu s Ajou. Ahoj! A co tu hrajeme Ajo? One shot! Dvojku, takže jdeme na to. My jsme to měli úplně načasované, takže... První tápek, kde je? Umřeš! Hahaha. Mrtvej! Ne, jak mě to A zabil! nesmíme opomenout, jak si vedeme. Hráli jsme to před Ne, chvilkou. sorry, Lindsay! A s Ajou samozřejmě týmujeme. Umřeš! Jo, jsem To já ne! Před chvilkou jsme teda hráli a vedlo se nám jako. Jaký nůž je tady? Ty si jako mě chceš zabít, jo? Ty mě chceš jako zabít. Kdo? Tak to mě zabij, no. Skvělý. Díky. Tak, hej, oh my god, co mám to mě prolítla? Hej, proč po mně pořád ta jedna holka? Jestli se na to video koukáš, ty holko, co po mně pořád chodíš, napiš mi do komentáře, proč pak si po mě chodila. Jestli se to na video koukáš, tak umřeš. Ne, mě zabili. Akorát tady máme dobrý, že dostanu... že jsem druhá od konce. Takže jsem druhá od začátku, teď od konce. Ne, Dustin! Hloupej, mrtvej Dustin. Umřeš. Au, je mrtvej. Ne! Zabil mě nějaký trik. Ne trik, nevím. Jméno má. Umře už konečně. Já tě nejdřív zabiju a ty mě pak jako chceš pomstit, jo? Máš smůlu, zemřeš. Ne, zabijel mě. To je ten cápek, který podváděl. Vůbec nevím, koho myslíš, ale... Já taky ne. Tak Au! Nevím, kolik má jedna hra. Čas, jakoby. Hej, au. Mě fakt zajímalo. No to je podle toho nějakou. Jau. Já normálně se objevím a oni už mě zabijou. Melounku, sorry, jsi mrtvej. Melounek umřel. A já zabila Melounka, bacha na to. A já zabila Melounka. Dá se někdo Melounka? Melounek. Je nakrájenek. Nasekanej sekerkou. Buďte rádi, že nedělám scény jako před chvilkou, viď a jo. To bylo strašný. To bylo za hovna. Já ho zabiju, on tam a já pořád nemůžu je. do videa dělat to, co jsem dělala před chvilkou. Jo, Maruš. Ne, to by se oni diváci myslí, že jsem fakt blázena, že mám jít do Dobřan. To jste měli slyšet. Jak můžete zabít Marfušku? Marfuška nesmí být mrtvá. Ano. Asi tak nějak, no. Dustin pitomá, ty do mě jednou klepneš, já umřu. Justin Bobr. Justin Bobr, jako fakt? Ano. Nebo ale ty sleduješ Justina Bobra? A je mstitelka Justina Bobra. Bacha na to! Ježiši, nevím, jak se jmenuje. Oh my god. Včera jsme si dělali srandu z jednoho kámoše, který mu změnili skin na Bobra v kravatě. Ne, to je Méďa. To je... Ne, on se totiž nevoholil. Jakoby ten Méďa. Viděli jsme tady Bobra s knírkem. Jo. Jdu pod střechu. Tam se... už jdem. Ne, já zase umřu. Jestli mě zabiješ, nevím, jak se jmenuješ, ale umřeš. Jak to říkám, jsi mrtvý. Jsem druhá. Jsem první, já jsem první normálně. No, zatím. Už by to konečně zase začalo jít. Já jsem se nikoho nezabila. Ale já jsem předtím jsem byla druhá. Zabila jsem Mirečka a jsem pořád první. Už ne. Mirečku, kde seš? Ty se zabíjíš tak strašně lehce, když jenom stojíš. Pozor! Co to je za hovno? Pardon, já se fakt předem omlouvám za slovíčka, ale je to vážně strašná hra. To je spíš takový speciál, jak my dvě holky hrajeme. Mělo by to být spíš, že jsme holky takový klidný, ale bohužel jsme asi... Jo, já jsem klidný. My dvě a klidný, to byste nás měli někdy vidět. Jo, kdyby já si to točil tady, víte tamhle je Mireček, já tě zabiju, Mirečku, děkuju. Mrtvej. Zabila jsem Mirečka. Ne! A jsem třetí. Ježi ne, já fakt, jestli budu zase dělat scény, tak to video ani nevidím. Maruško, Marfuša, jako začni dělat
scény. Melounek, zachraňme se tě. A zase ta holka. Jestli se na to video koukáš, tak jsi mrtvá, že to je asi... To se mě nechodí Tak jako. ti předem už sníme. Jo, předem tě sníme. Tady se Ale jmenuje ne, to někdo nebyl melounek. Knives, nebo nějak takové. Hele, Lindsay! Lindsay. Aj. Čau. Lindsay, někde je nahoře, Lindsay. My když hrajeme spolu, tak jsme borci. Prostě všechny zkosíme. Ano. Tamhle nějaký tápek, který se mi klaní. Holka! Ne, ty jsi blbec. Holka, bobec. Ale ne, on mě trefil někam do Tady je prkínka. ten nůž. A já jsem tu holku Nože nechtě bejk, au. Melounek. Jsem čtvrtá. A tamhle je melounek. Super, jako kdyby levitoval. Už tady zase ten cápek. Levituje melounek. Oh, wow. Ne. Máme všem, který urazíme, ale zasloužili jste, že to zabili teda. Jo, tak jako si se na to video koukáte a že jsme vás zabili, je to z toho Je to důvodu, že... melounek, to si děláte srandu. Teď melounka vždycky zabijím já, melounku pitomá, jak jsi mě mohl zabít. Víš co, abych, a já nechtěla, aby mě zabil melounek. Já ti dám, Ne, ty taky zabiju. Ne, A začnu ti říkat melounek. ne, nezabíjej mě, ne, já vím, že to nejsi ty. Hele, Smolko, melouko, mi ty píjí to pá. Au, já jsem umřela. To si děláte srandu, na začátku jsem byla první a teď už jsem čtvrtá od konce. No jasno, a jo, ale tak jako my za to nemůžeme, nenadávej divákům, jako my jsme v tom nevinně. Mohu zhlasit si trošku mikrofon, já tě vůbec neslyším. Hele. Nemůžu ti říkat, jaký jsi melounek. Pozor, za tebou! Umřeš! Já jsem tě pomstila a on mě zabil. Díky, Anfuko. Ne, Maruška má jenom 13 kilů. To jako ne. Máš 13, jo, já mám 10. Aha. Tak už mám 14. Ani domů už má 19, že to je do hovínek. Hele, melounek! Jsem zabila. Melounku, jsi mrtvej! Hej! Po druhý je... Hej, to pro něm prolečilo. To si děláte srandu. Jo, zabili jsme melounka a jsme tu teď s Ajou. Ajo, čau! Čauky! Vidíte přes název hry One Shot. Ajo, říkáš to takhle? Počkej, vezmeme si jumpera. To je taková sekerka. Já zkusím variéra. Protože já nevím, kolik mám bodů, nebo já nevím, kolik tady můžu. Ne, a to je jenom pro VIPčka. Hrajem, sakra. Aha, no. Tak by to měl vědět, jako samozřejmě. To se zase moc nevzal. Ne, počkej. Ne, jau. Ty jsi mě zabila. Ne. Ale ne, ty někdo jiný. Aha, já jsem... Tady je nějaká rýže. Rýže! Jmenuje Rysa. Hoj, hej, to byl double kill. A ne, že to nebyl double kill. Ne, tyjo, to byl double kill. Kdybyste tady byli před chvíli, tak byste viděli mýho klona. Vypadá úplně stejně, akorát má Jo, šandy. takže si nemyslíte, že je to Aja a že se hraje za jiný skin. To fakt ne. A kdybyste nás náhodou někdy viděli na nějaký hře, tak nás pozdravte. To se cení. Jo, můžete nás zabít, ale být váma ne. Já vás pak taky zabiju, Jo, ne. Aja takový nedvořák. Zase mě zabil nůž. Rysa. To je ta rýže. To je taková ta rýže s mlékem, ne? Rysa. Jo, to ryso. Ryso, jo, to je ryso, to není ryso. To je jedno. Au. Teď mě zabil sníh, snow. Sněžnej vlk. To je nějaká artice. Lupica. Tady je Santa! Santo! Proč mě zabil? Languages. Ten už má nějaký 17 kilů. Já jsem ho zabila. Jak může mít rejže víc než já? Teď je to rejže. Melounek! To mě zabil melounek. To si děláš srandu. Ne, ale tak jako já jsem zabila rejže. A teď jsem zase zabila toho Mirečka.
Rysa! Ne! Ty jsem nezabila zase rýži. Rýže, nech mě bejt! Tak to asi ne. To byl můj smích, když někdo umřel. Zase jsem umřela Mirečka. Zabila jsem Mirečka. A tady je rýže, Mireček, zabiju tě taky zadeček. rýže, protože máš víc než já. Ano, zabila jsem tě. Aha. Come on, baby. Rýže umřela. Čau, Idolfilko. Pozor, je tam rýže. Tady je ale nějaká ještě pipka. To je nějaká Ne, ta jako artista. sorry lidi, že Artista opica. Ne! Mě zabila Artice. Mě taky. Ty jsi třetí Maruš a já jsem zase poslední. Ne! Počkej, já se musím vysmrkat. Jako sorry lidi, ale já jsem nemocná. To je taky důvod, proč Já točíme. jsem mikrofon. Zase kulomet, teď jsem myslel, že kulomet. Hele, melounek, řekni. Koukejte na melounka, jo, já vám teď ukážu melounka. Melonku, řekni nám něco. Třeba jestli jsi vodní nebo nejseš. Jo, to mě taky zajímalo. Hrajem. Jo, já jsem se u někoho objevila, že je to Mireček. Jestli řeknete, že to... Ne, to je rýže. Ne, byl to Mireček. Jo, zabila se. Já jsem ji nezabila, já jsem to. Já jsem druhá. Asi Už zavíráš. Někdo mi napsal. Co si A děláte? taky Smolko. A taky Smolka můžeš prostě zabíjet prostě normálně, protože on... Mě zabila rýže. Proč mě zabíjíš rýže? Řekneš mi to? Napiš mi to do komentu, proč mě zabila. To se ti nelíbím? No a To dává takovou práci. Zabít tě a ty mě pak stejně zabiješ. Teď mě zase zabil bot. Ach jo. Jsi taky sam. Santo, proč to udělal? Rýže, jdi na rýži. Hele, víš, co mi nejde? Mně tady pořád po něj chodí jedna holka, jako. Hele, jako, Melounek. hele, melounek! Zabila. Já jsem zabila rýži. A tady je melounek. Ne. Hele, promiň melounku, jestli takhle říkáme, nebo jak Já se jsem jmenuješ. zabila rýži a ona mě pak na opátku zabila prosím tě, taky. si koukáš na to video. Prej melounku. Tak prosím tě, my se ti za to omlouvám, že tě Ty jsi říkáme. zeptat, jak Ale- vypadáme? Vypadáme dobře s těma šípama v zadku. Dobře. Ne, zase Aspoň mě něco tam zabili. někdy- Jo, Linkzy, bacha! Jo, dobře, Linkzy. Tady se někdo jmenuje Hopík 10. Ale Risa, ježiš, já jsem... Ikve. Ikve. Jí takový lagy, já jí zabiju, ona neumře. Jo, to se mi tady fakt stalo už hodněkrát. Hele, Podvody. Linkzy. Čau. Čau. Tamhle je někdo, pozor, holka, která... Dobrý, už je mrtvá. Jsem ji zabil. Hej, Linkzy, se přede mnou, to si mi děláš pipinu. Tady, mrtvej, ne, jo, vlk mě zabil. Ježíš, já bych si tak přála, abyste viděli, jak to vypadá, když u mě na tom. Já mám pořád jenom červenou obrazovku. Od toho, jak mě lidi zabíjí. Jinak, jestli chcete, jestli chcete vidět nějaké okolnosti o nás, třeba jestli jdeme točit a tak si nám dejte like na naši stránku Jordan na Facebooku. A jo. Ahoj, jo, my už končíme. Ne, nekončíme. Aj. Hele, on je tady. On je tady. Je, čauky. Čauky, já mu napíšu to. Ne, Maruš, nepiš mu nic, kašli na něj. Ale ne, já jsem, že jsem napsala nocíme, ježiši. Ale ne, to je, já jsem se objevila u Melonka, že ho můžu zabít. Melonku, umřeš. Umřeli jsme. A rýže. Mě zabila rýže a zabila jsem Melonka. Hele, a myslíš, že nás bude zabíjet? Já mi řekla, že určitě, a jestli ne, tak já stejně zabiju. No, to se nevíš. Já ho chci už najít, já ho nevidím. Já už jsem Tady ho je rýže. Já jsem ho už našla, už jsem ho viděla, ale... Tak asi nechci. Jako fakt, jako se ho bojím, protože on na té hry je fakt dobrý, jo. On je na zabíjení hodně dobrý. Ne, rýže. No právě, on to má... Na rýži. Ale on je on je... Zabijte rýži. Maruš, pojď mi pomoct rýží. Teď jsem umřela nějak, nevím, jak jsem mohla umřít. Fakt nevím, jak jsem mohla umřít. To si mi děláte srandu. Pusinka, já tě zabiju, děkuju.
Ne, jo, teď mě mám... Hele, Ringsis! Ty jsi ho zabila? Já ne. Já jsem zabila Melonka. Ale protože... Já nevím, já vám neřeknu, kdo to je. Schválně si mě do Jo, komentářů napište. radši to neříkej. Já myslím, že by moc šťastní nebyli, kdyby to zjistili. Ne, tak ale proč ne? Ale si říkali, a proč netočí s váma? No, protože nechcem. Tohle to točíme jenom my dvě. Jo, S Marčákem. holčičí speciál. Kluci, Jo, takže... a on holka není, jestli jste si všimli. No třeba jo. Vy to vlastně nevíte. No, mama. Rysa! Víš, já jsem ho Tak nesvěděla. zkuste napsat, kdo si myslíte, že to je. Jo. Když jim vám řeknu první písmenko, tak to je asi jasný, jako. Ne, já vám to nebudu říkat. Hele, ne, Maruš, ne. tak poslední hra, protože já mám jídlo. Vůbec netuším, co mám. Melonku, jsi mrtvej. Ne, nejseš, proč jsi neumřel? Melonko, jeden. Jsem tě zabila. Ne, já zabila Melonka. No, Jo, jsi si jistá. Ježíš, Maruš, to byla ty. tak jsi mi zabila. Ne. Tak už jsme si OK, když jsem tě taky minule zabila, omylem. Jo, můj klon tě zabil. Ne, ty mě jsi zabila. Ježiši! Ježiši, jaký blbeček s 18 kilama, to si jako o mě myslíš? Myslíš, že jsi lepší než já? No to víš, že ne. Hajzle, au, pardon. Vidíte ten kluk, co teď to, tak ten teď vidíte, jak je. Čau, Linksys. Čau, Tak ten ty je zase teď... někdo napsal. No, on nám určitě píše. Tak to je, tak on... Hele, to je Ne, on! Jež, ty jsi on mě blbeček! zabil, to jako fakt. To je chuju! To si mi dělá. Tak jo, tak já doufám, že se vám tohle video líbilo a já zatím čau! Čauky.